Bylo antré takové. Takže ahoj párci, já bych vás chtěl přivítat tady s Vendulkou v našem novém pořadu o cestování s luxusní Károu Párci na tripu. Jmenuje se to Párci na tripu, protože jsme všichni párci, to znáte. Já jsem párek, tady Vendulka je párek, i když nemá párek, to je úplně jedno, vy máte párek, to je jedno úplně. Tady ten pořad bude vlastně o cestování po Evropě, zatím potom to možná v dalších sériích rozvineme dále, to vám ještě nebudu říkat, ale bude to o cestování tady s tím autem, který jsme vlastně nějakým způsobem renovovali celý rok. Teďko jsme s ním na cestě, jsme konkrétně ve městě Cuneo dneska v Itálii, ale už za sebou máme trošičku víc jako cesty, zhruba nějakých 2000 km. A bohužel musíme to dělat takhle, protože nastaly nějaké komplikace na cestě s harddiskem a bohužel 3 dny cesty nemáme natočený. Nebo natočený respektive jsou, ale data jsou ztracený na tom harddisku, který prostě se nedokáže rozjet nějakým způsobem. Že mi spadnul a vytrhl se mi a bohužel prostě ty data z toho nejdou získat. Naštěstí ale máme data z čeho? Z drona. Z drona správně a z akční kamery. Takže to můžeme proložit vlastně tady to povídání aspoň takovýhlema záběrama, abyste to měli trošičku oživený, abyste vlastně viděli, co my jsme zažili nějakým způsobem za ty 3 dny, který bohužel vám nemůžeme zprostředkovat úplně tak, jak jsme chtěli od začátku. Takže bych začal ještě tím, vlastně jak jsme finišovali s tím autem, protože to je taky ztracený. Díl Pimp My Ride, poslední, nebo poslední ne, ale ten poslední díl, který vlastně jsme finišovali to auto, protože se dodělávali skřínky a vlastně já nějaký záběry mám, možná, teďko nevím. Takže když tak vám to proložím, vlastně z té akční kamery je 100% mám, takže my jsme vlastně od našich sponzorů, kterých není málo, tak jsme dostali vlastně nějaký věci a takhle. Vlastně z Caravan Plus SRO jsme dostali solární panel, 135 panel, 2 baterie, aby jsme byli nějakým způsobem nezávislí na těch, já tady sedím jak pánko, na nějakých energiích a takhle, aby jsme nemuseli furt do přípojek a takovýhle věci, takže to jsme dostali panel, ten se montoval, namontoval jsem ho, nalepil jsem ho Sikaflexem, který jsem taky dostal a prostě nějak jsme to takhle dávali dohromady. Další dík jako patří mojí babičce, která nám upletla, ne upletla, ušila záclonky do celého auta a ještě potom do 2 do rána je tam se mnou montovala do toho auta. Myslím, dělali jsme takový ty garníže, nebo jak se tomu říká, nevím. Nevím, jak se tomu nadává. Prostě takový ty šoupací, ty lištičky. Takže to jsme tam přidělali do 2 hodin do rána. Za to moc krát děkuju, protože já už jsem na to neměl sílu sám a opravdu to bylo jako náročné, protože 3 dny jsem tam zhruba byl na té dílně, jak dělám to auto, tak od 7 do nějakých 2 hodin do rána do 3. Takže to opravdu bylo fakt náročné. A to auto jsme dodělávali ještě ten den, když jsme odjížděli. Vlastně nějakou tu zadní záclonku, čerpadlo, to nám tam s tím ještě pomáhal táta. Ale podlahu. A podlahu jsme dodělávali ještě. Takže to všechno jsme teda stihli, trošku se zpožděním, protože jsme měli na plánu vyjíždět nějakých 9 hodin ráno, ale odjížděli jsme v půl jedný. No. A to jsme teda všechno naházeli do toho auta, vyjeli jsme směr Praha, kde jsme měli vlastně si převzít drona z Video Kingu, který tam máme zapůjčený, takže to jsme si vyzvedli, hrozně milá paní nám ho dala. A líbilo se jí auto, což nás jako hodně potěšilo. A jeli jsme vlastně do Volkswagenu, kde jsme měli další schůzku. Tam jsme si jeli kouknout na Novou Kalifornii. Takže to vám už můžu říct teď, že ji budeme mít půjčenou zase na nějaké cestování, aby jsme to srovnali vlastně tady s tím starým modelem a liší se vlastně od sebe nějakých 30 let. Tenhle rok je to 30 let, protože tady to auto je starý 30 let, takže 87 rok. 30 let prostě budeme mít nějaký srovnání, jak se to posunulo dopředu, dozadu a tak prostě, no, prostě to srovnáme. Budeme mít úplně tu stejnou výbavu vlastně s kuchyní, se spaním nahoře, se stanem a tak. Že to si potom povíme v nějakém dalším videu. A ještě co jsme vlastně ve Volkswagenu dostali, takový jako dáreček,
tři dárečky. Tři. Skočíš tam, ukážeš to. Prosím. Dostali jsme takový dárečky jako tematický s tímhle tripem. A vlastně tady s tím autem zpět. Dostali jsme takhle hezky jako polštář. The original bus. A pak jsme dostali ještě utěrky dvě. Takhle se srdíčka, v tom je bus. Jo. Sandvička. A tady, no prosím, takhle. Jo. Si můžeme dát za okno. Takhle. To je škoda tím něco utírat prostě, jo. Takže takhle. No a potom teda už jsme vyrazili na první naší zastávku na tomhle tripu. A to bylo Lipno. Takže to jsme jeli na Lipno, tam jsme dojeli v nějaký, já nevím, po 9. hodině. A tam začal první zádrhel. A jo, tam trošku jako to, přijeli jsme tam. No nebyl to zádrhel úplně, ale jo, přijeli jsme tam. A oni už měli zavřeno vlastně u té brány, ale byl tam pán. A já jsem se ho ptal, jestli už mají zavřeno, a on že prej jo. A že ale prostě, že máme hezký auto. Jo, ale že máme hezký auto a že nás s tím nemůže poslat pryč. Že prostě to by byl hřích. To neřekl, jo, řekl, ale že se mu, no, ale hrozně se mu líbilo auto, takže jsme mu ho ukázali a pustil nás dovnitř. Takže tam jsme první noc nocovali. Chtěli jsme si koupit džus. Jo, chtěli jsme si koupit džus, ten tam měl hodně drahý. Tak jsme pro něj šli. No. A byl hrozně drahý, takže a bylo tam jako koupili. Asi kolik? 40 korun. 40 korun. 40 korun za takovýhle malý kerýbek. 40 korun, jo, a tak my. Dobrý, tak to je dobrý. Tak jí říkáme. Tak si ho vezmem. A ona. A pak se zeptala, jestli do trojky. Jo. A my. Co? Jo, protože tam byl celý ten čusík, jo, takhle. A my jsme mysleli, jako, že celý to balení stojí. No. 40 korun, ale ne. Nestál. Do trojky to stálo. Do trojky to stálo, 40 korun, jo. Takže ona řekla, že ta krabice by stála tak kilo třeba. Jo, takže to takže jsme odešli, teda jsme odešli, no, zklamaní. Po tomhle zklamaní jsme teda šli spát, jo, to jsme všechno pozavíjali a takhle. A druhý den ráno jsme se probudili a měli někdo jsme... Někdo měl narozeniny. Jo, já jsem vlastně měl narozeniny, no jo. Dostal jsem nový boty, abych mohl chodit na tripu tady. No, čapicu. No potom, kraťasy, jo, dostal jsem takhle hezký dort. A spinner jsem dostal, že si můžu spinnerovat. Ale, jo. A hnedka tady potom, co jsem oslavil své narozeniny, tak jsme se vydali do stezky v korunách strom. To se nám velice líbilo. Takhle si to projdete hezky nahoru, můžete tam jet lanovku, tu jsme si my nevzali. Ani jsme si ji nevzali dolů. Šli jsme to hezky pěšky. No, prostě šetříme a nechtěli jsme utrácet prachy. Což se nám ve finále, za těch pár dní, co jsme na té cestě, jak dlouho? 6 dní? To se nám trošičku jako úplně nepodařilo, k tomu se dostaneme v dalších dílech, to se nebojte. No a vlastně to Lipno jsme si užili, bylo to fakt hezký. Doporučujeme stezku v korunách stromů, co nám velice líbilo. A my jsme to vyšli úplně až nahoru, tam jsme se rozhlídli a potom teda, to jsme se rozšoupli. To jsme se rozšoupli, jo. Za 50 korun. Za 50 korun jsme si koupili za tak... Jízdenku 10 sekund, jo, jako zážitku. Ale stálo to za to, trošičku jako jsme si tam za to, jo. To můžete vidět tady. Kdyby ulítla, přijede. Jo, jo, jo. To už je vyzkoušený. Jo. Tak nohy do kapsy. A ten pro vás a jenom lehnou, jo? Můžem? Jo, jo. Ty jo, to je ono. Já jsem tě úplně slyšela. Já jsem jaký slyšel. No, a tak to za to stálo, jako to se nám velice líbilo. Pak jsme si nakoupili sámošce dole, kde jsme parkovali na tom na parkovišti. No a jeli jsme směr a Trezí do Rakouska. To taky nám bylo doporučeno vlastně Lenku z Volkswagenu, moc krát děkujeme, fakt se nám to líbilo. Hodně dobrý tip, i kem jsme použili, který nám byl doporučený. A tam jsme se ubytovali, nějak jsme si to prohlídli, já jsem zprovoznil vlastně drona, takže tam jsme teda přespali na tom Atrezí, v tom kempu. To nás stálo 21 euro a tam jsme si uvědomili, že úplně v těch kempech teda spát úplně nebude. Protože to bylo docela fakt masný, jako. Takže tam jsme odjížděli v nějakých 10 hodin ráno, s tím, že
jsme to měli jenom dovolení do nějakých 10 zaplacení, protože tam zase přijížděli další lidi a bylo to rezervovaný, blablabla. Potom jsme ale při cestě na Lago di Garda objevili koupací spot. Ten byl hodně dobrý, takže jsme si úplně zastavili hezky u vody, tam jsme si vlezli z takového toho, no a šli jsme se vykoupat poprvé. Ne, po druhé. Takže tam jsme se vykoupali, bylo to fakt hezký a ten kemp možná kdo chce, já si myslím, že v Rakousku je to dovolený se takhle jakoby zastavit a spát kde chcete, jakoby když řeknete, že odpočíváte nebo tak, tak si myslím, že by to šlo. A takhle okolo toho kemp, okolo toho Atrezy, tak tam jsou takovýhle místa docela dost, co jsme viděli, takže tam se dá zastavit a nikdo tam nezastavil až na jednoho motorkáře snad, víš. Takže to jsme měli celý pro sebe, já nevím, celý 2 hodiny třeba a bylo dopoledne, takže to určitě doporučen, tak to bylo taky dobrý. A potom, co jsme se vykoupali, tak už jsme se vydali směr Lago di Garda do Itálie. Tam už jo, budíš světlo. No tak prosím. A tam vlastně nastaly první komplikace, teda tady s autem. Jelikož jsme jeli přes hory. A tohle, no, a tady to auto úplně nemá s těma 51 kW takovou sílu, aby to vytáhlo to auto do kopce. Takže se trošičku hřálo. Trošičku jsme se i zalekli, trošičku zasmrdělo, takže jsem zastavil, nechal jsem to dochladit a začalo nám pěkně pršet, docela dost pěkně, takže to nám nepřidalo úplně. No a takhle jsme zastavovali furt, když jsme jeli do toho kopce, jako několikrát. No a potom přišla jako průtrž mračen, jako vyloženě jako průtrž. Prostě jako, chcanec. No chcanec jako kráva, aby jsme byli jako upřímní, no. A tam teda jako už nás to začalo trošičku jako omezovat, protože nám nešli jako stěrače ještě. Jako šli, no, ale nebylo to úplně jako, jo, jak jste na to zvyklí. Takže jsme nic moc ani neviděli. A byl ještě večer, bylo nějakých zhruba 10 hodin večer. My jsme unavení, no. A navigace nás vedla přes takový hezký kopeček, jo. Měla asi 12% stoupání, což je jako docela krpá, jo. Takže jsme jeli, samozřejmě se nám to začalo hřát, takže jsem zastavil na takovém odpočívadle. No a tam začala prekérní situace. Jo. Jsem zkoušel se rozjet potom a ono to normálně nešlo. Prostě to auto je tak těžký, že nemá ani přespoječku, jo, nic, prostě plný plyn, jo, spojíká prostě, jo, nic prostě. Jo. Se nerozjelo, jo. Bylo úplně mrtvý, takže no mé, přes ručku, jo, takhle otočka, bez posilovače, otočka přes silnici, no mé, jsme to sjeli dolů, jo. Kvaltama jsem to brzdil, protože zase na druhou stranu brzdy to nemá moc dobrý to auto, jo, nebo dobrý, jako jsou udělaný, všechno Míla odvedl krásnou práci, jo, bylo jako bravurní, ale samo o sobě to auto prostě nebrzdí tak jako ty nový auta třeba, jo, žádný jedovatky to nejsou. Prostě, jo, co se bude povídat. Takže jsme to sjeli, tam se první noc vlastně nocovali jako bez kempu. Au. Jsme spali u nákupáku. No, to jsme spali u Billy, u nákupáku. Na parkovišti. Na parkovišti, no, přesně tak. Takže tam jsme přenocovali celou noc, chcelo hrozně. Druhý den krásně bylo. No. A tam vlastně už máme o tamtať, už máme videa. Takže tohle to se teda stalo za nějaký ty 3 dny, který bohužel nemáme natočený. Nebo natočený jsou teda, ale data jsou bohužel ztracený, protože je nemůžu dostat z toho disku. Takže třeba někdy v budoucnu je z toho dostanu a nějak vám to jako poreferuju jako to. Ale aspoň takhle jsem vám to teda proložil nějakýma těma záběrama, co jsme tady mezi tím povídali. Aha, jinak teďko jsme teda nějakých 150 km od Monaka. Jsme tady v městě na parkovišti, no, kde jsme, to jsme našli přes aplikaci Park Fortnite. Bylo to tady jako, že je to free, takže tady za free prostě jako felíme, no, přesně tak. Možná ještě si tady nějaký longboard, jako bychom si mohli dát. No a tady to teda bylo shrnutý za ty 3 dny. Bohužel to musíme udělat takhle, není jiná cesta. A jako dost mě to mrzí, že jste to neviděli jako tak, co jsme natáčeli, protože bylo to fakt hezký, jako i to kecání naše docela si myslím, že šlo. I když jsme byli docela fakt unavený ten první den, jako já jsem byl teda vyřízený po tom, co jsem se nevyspal vůbec, když jsme to dodělávali. Ale to je úplně jedno, no, prostě vás tím zatěžovat nebudem, to k tomu prostě patří. A jinak jsem vám chtěl říct, že ty videa
budou vycházet každou středu a každou neděli, takže dvě videa týdně, to je to, co jste si všichni žádali, jako aby byly ty videa častěji, takže k tomu bych to chtěl směřovat a snad nebude problém jakoby s tím internetem, protože to je další věc, která nás trošičku jako omezuje na té cestě. Ne úplně všude jde uploadovat, ne všude se jde dobře připojit a data po Evropě jako dobrý mám nějaký, tak snad ještě jsem to neskoušel uploadovat, ale snad to bude dobrý aspoň takhle, abych to měl nějakým způsobem zachránit, abyste měli jako přísun toho. Jinak ještě na mojich stránkách je článek, který jsme dali dohromady a danhanuš.cz klasika. Jinak můžete sledovat naše Instagramy, tam dáváme fotky, facebookové stránky. No, tady paní nemá internet, takže nedává fotky, ale asi budeš, ne? Máš něco na fotce. Ne, tak já nemám, jako kde to tam dám, že jo? No ježiš, tak to tam ani dáš. Ani v Mekáči prostě. Se nepřipojím, no, prostě to nejde. No. Mám kredit. Rodiče musí pořešit paušál. No. Jsi sem na kreditu, jako. No. A jinak teda, to by bylo asi teda všechno. Ještě bych se chtěl poděkovat našim sponzorům, což je autoservis Klouba. Ten odvedl Chloubik neskutečně dobrou práci, protože to dal dohromady to auto, aby neměli jsme s ním žádný větší problém zatím na cestě. Nějaký problém teda byl, ale k tomu se dostaneme v dalších videích, co vy už klasicky uvidíte. A jinak, no, krásná práce prostě. Další sponzor je Caravan Plus, protože ty nás zásobili vlastně energií, kterou čerpáme ze slunce, skrze solární panel, dvě baterie, měnič vlastně a tohleto. K tomu se taky dostaneme v dalších videích, co jsme s tím měli za problém. Ten jsme vyřešili až dneska, aby jsme mohli nabíjet takhle kameru, foťák, drona a všechno. Byl s tím docela jako boj trošku. Další sponzor jsou kluci z BB Company, s kterýma spolupracuji už delší dobu, to moc dobře víte. Polepy nám dělali na auto, takže tak. Další určitě sponzor naší cesty Volkswagen užitkové vozy, za což jim děkujeme. Děkujeme i za ty nádherné dárky, co nám dali. Když jsme se tam zastavovali, to nás velice potěšilo. Další sponzor je teda videoking.cz, který nám zapůjčil drona a můžeme pro vás natáčet hezký záběry vlastně ze vzduchu a celého auta jako hezky a takhle, co zažíváme tady třeba na parkovišti, když se pojedeme projet třeba jako na pennyboardu, tak vám to může natočit ze vzduchu hezky. A ještě další, s kterýma spolupracuji taky další dobu, tak jak na auto.cz, ty nám dali nějaký oleje, filtry, rozvody na auto, který jsme připravovali vlastně. A všem bych chtěl poděkovat moc krát, že zkoušíme si úplně něco jiného, je to takový vystoupení z té komfortní zóny, na co jsme všichni zvyklí, protože tady musíte fakt bojovat s tím, že ne všechno vždycky funguje a musíte hledat různé alternativy jako třeba na té cestě a to jsme jako dneska docela čurání a takhle. Takže to jako úplně jako fakt je to vystoupení z té komfortní zóny a o tom si myslím, že to je. Je to plno zážitků nových a o tom by to prostě mělo být a hlavně... Ještě jsme hlavně hippizáci a hlavně tady to auto, to jsme se taky přesvědčili, že několik lidí prostě nám mávalo, nebo když jedete naproti třeba stejnému autu, tak vás zdraví všichni, ať už to jsou Němci, Rakušáci. Tady paní jako říká, že prej to je normální, ale já dělá, jako... No, ale prostě ale jo, jako je to hezký. No, takhle. No, nebo lidi si prostě jako usmívají a tak. No, a nebo si nás i fotili, jako třeba takhle, když jsme je projížděli, tak si nás fotili a tak. Takže je to fakt hezký. A je vidět, že prostě ten kult tohohle z toho auta je opravdu hezký a je to furt zažitý, jako prostě, že to dělá radost to auto. Takže to jsem jedině rád, nám to taky dělá radost a jsme prostě šťastní, že ho máme, no. Protože opravdu to byl, myslím si, že za náma jako dost velký kus cesty, co jsme s ním jako udělali od začátku. Je to vlastně rok teď, co jsem ho pořídil a co jsme ho nějak tak uvedli do provozu schopního stavu a nějak si ho upravili k obrazu svému, že jo? A prostě takhle, no. Takže, jak jsem říkal, další video bude ve středu. A to už bude klasický videoblog, jak jste na to zvyklí ode mě, když nikam jedu, nebo jako byly videa z New Yorku a takhle, takže to bude takovýmhle stylem točený. To by bylo teda všechno.
Ještě jednou, nezapomeňte nás sledovat na Instagramech, Facebookích, na stránkách, kam budeme dávat fotky a mějte se hezky a ahoj a pusa. Paca pusu.